Napadlo vás někdy, co dělají letní sportovci v zimě? No přeci trénují a my právě jdeme na trénink s našima nejlepšíma beachvolleybalistkama Markétou Slukovou Nauš a Bárou Hermanovou do tamhle té haly. Mám tu Markétu a Báru. Holky, je mi hrozná zima. Jak vy trénujete v zimě? Já jsem si myslel, že beachvolleybal, že je to jako pohodička, ale je to drinky, pláže. No, v zimě to úplně to přesně není. V zimě je zima, takže se musí trénovat pořádně, aby se stihnul zahřát. Holky, když podáváte nebo smečujete, vy přesně dokážete říct, na jaký metr čtvereční nebo půl metr čtvereční to poletí? No, záleží, jaký máme den, no, ale jako měli bychom. Markéto, bolí to, když přijímáte ty rány, to už je hrozně. Sice nebolí, my už to máme obouchaný, my obě dvě hrajeme minimálně 15 let. Jak je to s těma signálama? Podle mě je to tam jenom proto, aby jsme my, fanoušci, mohli koukat na vaše zadky. Jo, přesně, proto to tam je přesně, jenom. Přesně. Je to vlastně o tom, co my budeme bránit proti tomu soupeři. Každá ruka znamená jednu stranu hřiště. Já jsem chtěla říct, že to je taková naše jako neverbální komunikace, protože kolikrát, když já jsem třeba na podání a Barča u sítě, tak nás od sebe dělí 8 metrů, tak aby jsme to na sebe nemuseli volat, tak si to prostě ukážeme. Teďka věc, která je mi největší zahadou do beach volleyballu, já chodím hrát dvakrát do měsíce s kámošema, vždycky mám ten písek všude ještě týden. Jak to děláte, jak se zbavujete toho písku? Nezbavíme se na něj. Celoročně se nezbavíme a musíš se na to zvyknout. A stane se ti, že jsi prostě někde na večeři, no, v restaurace jednou z ucha písek a tak? Běžně. No, pokud se neumíš, tak jo. A mám tu poslední challenge a vlastně si chci splnit trošku sen. Zahrát si proti vám a zajímá mě, jestli uděláme zlatý set do 15 bodů, jestli my tady s mým kamarádem Kubou. Ahoj. Oba jsme rekreační hráči, tak jestli dokážeme proti vám uhrát více jak 2 body. A pokud to dokážeme uhrát 2 víc bodů, tak strčíte hlavu do písku a pokud to nedokážeme, tak strčíme hlavu do písku my. Ty chceš zkusit to umývání těch vlasů do písku. Oh!